Ahoj, všichni vás vítám u dnešního videa. A dneska se spolu podíváme zase na jednu starší knížku. Dneska jsem vzala Říši snů od Kerbyho Rosanese. V originále se jmenuje Imagimorfia. Já mám českou verzi z vydavatelství Grada. Je to zase silná knížka čtvercového většího formátu. Je tam, tady píšou 89 stran obrázků. Tak, obrázky jsou takhle oboustranný vždycky. Tady je nějaký povídání o autorovi. Tady už jsou jednotlivé obrázky. Jinak je to jeho, vlastně tady tohle je druhá knížka z té jeho Morfia série. První byly Proměny zvířat. A já si myslím, že Kirby ho všichni dobře znáte. Že ho nemusím nějak víc představovat. On tady v těch prvních dílech má hodně ty důdliky. Co jsou takový ty... Tady zrovna teda žádnýho nevidím. Jak najdu, tak vám ho ukážu. Ale taky určitě všichni znáte, co to jsou důdlici. Jo, tady tyhle takový ty postavičky tam jakože. Ty obrázky jsou velikánský, většinou jsou tady dvoustranný, teda veliký, hodně detailní. Jinak bohužel, co jsem tak četla, tak Kirby už přestal vydávat omalovánky, už se tomu věnovat nebude. Takže úplně poslední jeho kniha je zatím Geomorfia. A teď během možná dneska dokonce by mělo vyjít jeho best of, tady z těch Morfia serií. A jinak vydal ještě vlastně samostatně, ty byly myslím úplně jako první, Doodly invazy. A tu se taky někdy podíváme. Jinak já mám Kirbyho styl strašně ráda, ty obrázky jsou úžasný. I když mi třeba dlouho trvá, než některou tu dvou stranu vybarvím, protože oni jsou fakt hodně veliký a detailní. Ale ty obrázky má úplně nádherný. Teď mám objednanou Proměny zvířat, protože ty jediný chybí vlastně. A teď nevím, jakou mám verzi, jestli polskou, nebo... Teď fakt nevím, jestli polskou nebo českou. Nebo slovenskou, vůbec nevím. Ale taky to vyšlo v různých jazycích, tak jako Johana, ty jeho knížky. A teď je mají u nás za úplně úžasné ceny, buď to na mega knihách, nebo na nejlevnějších knihách. Tam teď stojí ty český, polský verze kolem stovky taky. 120, 130 korun, úplně skvělý ceny za takovéhle omalovánky. Ty nový samozřejmě ne, ta Fantamorfia, Geomorfia, ty už ani česky zase vydaný nejsou. Poslední byla vlastně Krajina mýtů od něho. V češtině vydaná. A ty dvě poslední už ne. A ty taky podle toho stojí. Ty stojí kolem 250 korun až 300, tak nějak. Ale tady ty český, slovenský verze, ty jsou teď fakt za skvělý peníze. Je tam spousta krásných obrázků. Takže kdo je ještě nemá, tak může dokoupit. Nebo mu nějaký chybí od Kirbyho nebo od Johany. Je obrázek z titulní strany. Tak, tady jsou zase na konci ty předměty, co se mají v knížce hledat. A tady jsou vlastně miniatury všech obrázků a vždycky je tam zakroužkovaný ten daný předmět. Tak jo, to je z dnešního videa všechno. Budu se zase těšit příště. Mějte se, ahoj!